Weakstlink je hra na PlayStation. Je to hra na přání od Viridi. A vůbec netuším, co to je. V životě jsem to neslyšel. Ani nevím, jaký typ hry to bude, nebo co by to mělo znamenat. Já rozhodně to znamená asi, že si ještě posunu kousek kameru, ale nevím. Uvidíme pak. Třeba to bude ještě upravovat. Aha. Britský vysílání, no, což je BBC. Z roku 2001. Že by nějaký videjko nebo jenom logo? Asi logo jenom. Film? No heleme se. Je, hele, to je to nejslabší, máte padáka, ne? No jo, to by asi odpovídalo možná tím názvem. No, tak asi musím narovnat kameru na tohle. Proč je mezírka kousek napravo? Tam jsou dva pixely mezera. To musím vyřešit, aby takhle nešlo. Já vím, moment, řeším tady obraz. Já to vyřeším. Já to o ty dva pixely neposunu, protože to tady prostě nejde. No tak tam budou dva pixely mezera. Všichni to uvidějí, o takovou hrůzu. Tak... Ohni pravidla. To je teda v ohnu. Kdo ukládá do banku? Já už vůbec nevím, jak to fungovalo. Vždycky hráči, nebo nějaký hráč. Relevantní hráč. Nevím, jo, počká, tady, jaký otázky chci. Umění a zábava. Víc, normálně málo. Dáme víc. Historie, politika, míň. Lidi a místa, míň. Věda a... příroda nejvíc, sport a nevím, potěšení, jo. Sport, no to míň. Počítače, neukazovat, ukazovat. Co to, to je za volby, to je diskriminace. Ukazovat se, jasný je. Voting abuse. Jo takhle, už vím. Tady mi to dává otázky, jako jaký mi budou dávat otázky. A najednou tady jsou další volby úplně o něčem jiným. Jako jestli počítač, který hraje, jestli mi bude ukazovat odpovědi. Jasně, že bude, takže to je správně. A tady nějaký otravování, hlasování. Normální, víc. Necháme radši normální. Accept. Šampionát, multiplayer, ne, pro jedno. Dáme si pro jedno, jenom tak. Tady, za koho budu hrát? Angela. Karen. No, si vybereme nějakou ženskou. Uvidíme, co tady je. Co to je? No, to na začátku byly nejlepší. No, už tady nejsou, zdrhli. Ne, nejsou. Jsem tady viděl nějaký normální ženský. Ale jsem tady zase vůbec neviděl. Ruth 17. Jsem z toho blázen. Už mám prostě smůlu. Poprvé jsem si nevybral.
A budu hrát celou dobu jenom vybírání postavy. Tady už nikdo nebyl. No, tak asi, nevím. No. Tak já si vem tady tu druhou sekretářka. Obtížnost normální. Ježíš Maria, já myslím, že to je odstupňovaný normálně a ne jako normál, easy, hard. No, jsem si chtěl dát nejlehčí. Divná baba. $1,000,000, jo. Dobrý. Nevím, o kolik se hrálo u nás, ale vsadím se, že to bylo tak o 2 nuly míň. Ježišmarja, takovýhle šaškárny. Prostě odpal a hrajem, ne? Vsadím, že milionář tohle a na lovu je od stejného autora. Má úplně stejný vzhled, stejnou hudbu, stejný všechno. Hele, nějaký alien. Vetřelec. To jsem já. Root. Tony and Joe. Vypadá podobně. Trošku. Tim. Nick se jmenoval ten seriál, jak tam hrál ten s tím, jak nikdy neměl ukázanou hubu. To byl Tim, ne? Vznikly o tom i hry. Kutil tým, no, to byl tým. To nebyl teda ten s tou hubou, to byl soused, ale... Loudy, když už to bylo nahraný, ne? Jo, pak bylo zase video, takže to museli smazat. To bude se na čas, ne? Let's play the weakest link. Weakest link. Start the clock. Alan, in entertainment, select the right answer. Aliene. Nemůžu něco dělat. Mě mi to nevysvětlili. Počká, to jste tam říkali o milionech něco, tamhle jenom 125 tisíc. Jaký jídlo? 2.13. To jim asi beru čas, že jo? Jaký typ jídla je pita a soudouk? Cože? Pita. Soudouk. Tak vůbec netuším, ani jsem to v životě neslyšel, že dáme třeba ovoce. Blbě. Bylo to ovoce. A prohré, nebo vyřazený je kdo, když to na něm jako zbyde? Ne, to je blbost. No všichni, to je taky blbost. Musí vypadávat nějak. Já jsem na to totiž nikdy nekoukal. No ježíš, blbec, to zkazil. Já jsem mohl dát bank, jo, nebo kdo to mohl? Počkat, já nemůžu, nemůžu. Nemůžu. Na chvíli budu na řadě já, to zachráním. Teďka můžu dát bank, ne, nemůžu. Autofokus, slr a pinhole jsou všechno výrazy použitý kdy. To je foťák. Asi. No, to říkám, vím, ne. Ježišmarja, ona to neví. A proč nedala bank nebo něco sakra?
20 sekund, to už na mě nevyjde řada snad, doufám. Ježiš, oni nic nevědějí. 6 sekund. Jak nula? On to nikdo nedal do banku. You making more money? Who is damaging your deposits? Who needs to be těch 10 litrů, co jsem tam já nahrál, jsme mohli mít? Oni to všechno zkazili. To jsou spoluhráči, to je hrozný. It's time to vote off the weakest link. Co, další kolo, jo? Nebo co? Se od nuly. Jo, teď volíme, koho vyhodíme, jo? A nevím, to je jedno, ne. Tima nechci. Je tam to, když já nevím, kdo je kdo, sakra. Tak asi Tima, dáme Tima. Já jsem něco věděl. Ale je nejsilnější. Anik je slaboch. Takže jsem z obliga, já to nebudu. Snad. Cože? Ty parhod. Počkej, to vetřelce se... Cože? Vždyť já jsem věděl jednu... Jau? Co tu dělají ty parchanti? Já jsem tam vytáhl to nejvejš. No jasně, oni se spikli. Oni se proti mě spikli. To je diskriminace nebo něco. Ty jsi nic nevěděl v tom posledním kole. To je nespravedlnost. Už se tady machruje. Kecaj. Jako jednu věc jsem nevěděl, dobře. Ale pak jsem byl naprosto geniální. Oni mě vyřadí. No, končím, jo. Ještě by mě zajímalo, jak se to dohází do toho banku. Vždyť já jsem to uhod a ten za mnou. Někdy tam musí říct to, dát to do banku, jo. Jak to tady bylo s tím bankem? Kdo? Kdo bankuje? Relevantní hráč, anebo vždycky jako ten, kdo hraje, jako já, živej hráč. No tak bylo tam relevantní hráč. A relevantní kdo? Ten přede mnou, za mnou, nebo kdo? Já chci relevantní, ale on to nikdo z nich ani neudělal. Nová. A proč já si tady vůbec vybírám člověka, když to nemá vůbec na nic vliv, že jo? Recepce. Jenny. Dáme si easy. Jo, ještě junior, aha. Takže já jsem si dal nejtěžší obtížnost. Proto mě vyhodili. Ne proto, že jsem byl blbej. Já teď už nikdy nic neuhodnu. Sakra. To mi to bylo to, co mi šlo nejlíp teďka. Ale teď jsem si to dal na nejlehčí. Máčknout. Takže zase bych něco uhádnout mohl. Jo. A hlavně bych potřeboval vědět, jak se to dává do toho banku. Nemůžu to, můžu. Odmáčknu. Tebe taky odmáčknu, to je hrozně nepříjemná ženská tohleto. Už jenom vzhledově. Nick. You will answer first. A teď zase nevím, jak se jmenuje, sakra. Jenny, že jo?
select the right answer. Oh yes, got this. Correct. Pauznout. Žádná volba. Barry, which one of these is correct? Barry. Já to chci dát do banku. Oh yeah. Correct. Set litrů. Root. Ona dala... Má to... Dala do banku. Dva půjde to. A v banku je můj. Ne, já nevím. Já nevím. Jenny, to jsem já. Korál, který je oddělený od hlavního ostrova nebo čeho. Hlubokou lagunou je známý jako co? Bariéra nebo korál? Vlastně, to ví každý tohleto. Aha, že máme 25 tisíc a hraje se opade. Teďka ona řekla bank a hodila to do banku, než odpověděl. Takže tam musí mít tu volbu někde. V lidský biologii, co E popisuje upečený vajíčko pod, pod 7 týdnů stáří. Upečený. Fertilize, to asi nebude upečený. Embryo nebo, to bude embryo, vlastně. Koho budu vyhazovat? Oni to všichni vědějí. Nick. Zas to hodil do banku. 125 litrů. Já jsem si nevšiml zase, jestli tam mám volbu. Taky to tam hodit. Já to nemůžu v životě vyhrát tohle. Oni mě stejně pak vyhodějí. Jestli mě nevyhodějí zrovna teďka taky. Všechno jsem věděl. Has passed their sell-by date. Who's been sitting on the shelf for too long? Hezky plynulý video. Akorát se šerednou ženskou. Někoho tam náhodně napíšu, protože... It's time to vote off the weakest link. No ale to, než se dohraje, tak to bude týden, ne? Než se všichni vyhážou. A když mě zase všichni hnedka okamžitě vyhodí. A dám Barryho. Tak to bude rychlý. Statistically, Nick is the strongest link. In this round, Ruth is the weakest link. In that round, Ruth banked the most money. Jakože uložila nejvíc peněz, ale je nejslabší. To je vtipný. No budu asi já. The players voted as follows. Ruth. No, takže oni budou volit tu nejslabší skutečně. Jenny. To nejslabší volí mě. Ruth. Si dovolila moc teda. Ještě, že jsem jí tam napsal. Já jsem ji nenapsal, aha, sakra. Teď se na mě naštve Barry. Já jsem se uklikl. You told us apparently that nature was your specialist subject. Do you even know what the word means? That was, in a word, appalling. Well, you know, I don't think it's fair you can say that. With 5 votes, you are the weakest link. What? I just...
Had a blank in that round, you know? Really stupid, wasn't I? Deserved to get booted off. And, like, I was a bit nervous. You know, people staring at you and Anne rushing you. It made me kind of sick, actually. No, se vymlouvá, že byla nervózní a lidi na ní koukají. Ježíš, zas tato baba. Nejde tuhle vyměnit. Abych klidně hrál sám za sebe, ale vyměnil bych tady tu babu. No, jak to říká ještě tak, ten název. Weakest link. No to ten v tom prvním kole, co jsem předtím vypadl, tak ten si moc nezahraje teda. Odpoví dvě otázky a jde z kola ven. A už to jde ke mně, už se začínám bát. Vím. Všichni všechno vědí. To dopadne. Jaký D je jméno stromu, který... Cože, co dělá? Něco se s těma, s listama dělá. Pravidelně. Dropsy nebo Decudius. Nevím ani, co je tohle jedno druhý. Zkusíme dropsy. Takže to druhý dám. No, teď to vím, já se radu jenom, znám dropsy a deducius, nebo jak to bylo, že jo? Ona to neví, tu vyhodit, Cindy. Kazí nám to. Zase jsem se nepodíval, jestli můžu dát bank. Sakr. Co no? Ježiš, tady je to samej blb? Já bych to zachraňoval teďka. No, konečně někdo něco vidí. Dejte to mě, ať to zachráním. Ježišmarja, William mě. Já chci dát bank. Já nemůžu dát bank? Asi to nejde takhle nízko. Jaký typ zvířete? Děti, televize, charakter, Barney. Kočka nebo dinosaur? Barney. To znám? Někde, to bylo. Kde? Sakra, kočka, Barney. Já nevím. To bylo něco kreslenýho. Nebyly to Flintstonovi? To byla kočka, jo, Barney. To byl dinosaur asi. No. Teda nevím, že by to byl dinosaur, ale vypadal tak jako... Měl skvrny. Asi. To dinosaur nemá, nevím. No byl Flintstone? Tam byl Barney, to je ten jeho kámoš. To byl člověk, ne? Kdo ví, co to bylo za otázku vůbec? A jezdili na dinosaurech určitě. Na kočkách určitě ne, no, tak to je jasný. Teda oni jezdili tím autem bez podlahy. Čí hlava je prázdnější, než radši dál jsem nerozuměl. Koho jsem to říkal, že chci vyhodit? To přede mnou, teď to tam nevidím, sakra, to jsou 3 pixely na to jméno, to nerozluštím. Samantha, nebo co to bylo? Je tam vůbec Samantha? Můžu to přeskočit nějak? Tady to je jejich čmárání až ke mně. Samantha, jo, to bylo ono. Já zvu Samantu. Samantha is the strongest link. Cože? Statistically, Cindy is the weakest link. Nebo to byla Cindy? Jej, jsem se trošku uklik. O, stane omyl, no, trošku. Jsem měl dát William a u toho to bylo jistý. Tak kdo byl nejsilnější a nejslabší? Cindy. No. Cindy. Já vím, no.
Musím to nějak vyvážit, že jo. Samantha. Nick. Nick. Well, didn't get many right, did you? There's a rather frenetic atmosphere developing that doesn't help one's concentration. Why this person? She's wrong too often, nothing more than that. Moc často se plete. Na co se vymluví? Cindy, what sort of questions did you think you were going to get? Obviously not the sort I've asked you. Didn't really do the business there, did you? Hey, the others' performances weren't much better either. With four votes, you are the weakest link. Goodbye. Ta baba mě rozčiluje. Too quickly instead of thinking about them because I was too aware of the clock. I should have tried to focus more. It was only right that I got voted out. No, se bála času, že bude moc plýtvat času. A příště si to má více rozmyslet. You are down to five players. We're taking another 10 seconds off the clock. We'll start with the strongest link from the last round. Let's play the weakest link. Jak může být někdo tak protivný? Výkreslík. To mě bude strašit v noci ještě. Teď asi vypadnu, sakra. Doufám, že tam bude někdo blbější ještě. Já se nemohu dát bank, protože přede mnou to bylo na nule. Asi když je to nízko, 2500, tak to nejde. Že nic to nespadne už. Konta. To je chytrá. William, select the right answer. Pass. Neví. A ty půjdeš. Který je ekvivalent americký výraz pro britský zavolání kreslící špendlík? To je jak z translátoru. Kreslící špendlík, co by to mohlo být? To by mohla být tady tuška nebo dump stack. Dáme tam stek. No jo. Teď já jsem se ještě nesplet, ne? Co? On neví. To dal zase do banku. Já to nikdy do toho banku nedám. Věda. Jaká vzácná forma čistého karbonu je nejtvrdší substance diamant? Jasný. Ještě 40 sekund, to ještě ke mně dojde asi. Na mě to skončí, sakra. Musím dát bank, nevím jak, ještě jsem to nikdy nedělal. Zvedněte to aspoň, to vyzkouším. 30 sekund. Šumání, rychle, rychle. Možná to musím říct rychle, než ona položí tu otázku. No, to řekne vždycky dřív, než ona to dokecá. A zas to řekl dřív, já to zase neřeknu, sakra. Fotografie, co z popisuje nějaký čočky, přiblížení, široký úhel a blízko makro, ne? Zami a zoom, tak to bude zoom. No tam půl hodiny přemýšlí, ještě to mohu říct. 17 000. Neudělal jsem chybu, tak by mě neměli vyhodit, ale tam někdo tam dělal chyby. A ten půjde. Zas nevím, kdo to byl, sakra. Dva lidi tam něco říkali blbě. It's time to vote off the weakest link. To je zajímavý. Oni to mají pomenovaný jako weakest link. A u nás to je nejslabší máte padák. Takový dlouhý název. Zezberry, Samantha, Vivian. Prčic, jsem tak dlouho myslel, až jsem zapomněl, kdo to byl.
suggest you get on with it. Co by někdo přede mnou, Samantha asi. Ale ta byla předtím chytrá. Tak teď jí to třeba nesedlo, Adam vyliebal. Samantha is the strongest link. William is the weakest link. In that round, William banks the most money. But will the votes follow the facts? Voting over, it's time to reveal who you think is the weakest link. The players voted as follows. William. Obrata. William. William. Nick. Nick, jo, seš normální. William. Víte, ten je dobrý. Nick. I'm surprised you got this far. There's a rather funny. A se diví, že on se dostal tak daleko, jo, když byl ze začátku nejlepší. Why this person? Simply too many weak areas to his game. William. A somewhat substandard performance, I think you'll agree. Well, not much of a contribution there, was there? Wearing headphones. Já nechci vypadnout, já chci vidět, jak je to dál, já už vůbec nevím. Takhle to nemůže jít až do konce, ne? Nebo jo? To be voted off at this stage is a shock. In my work, I'm used to concentrating for long periods of time. So my expertise would have been even more useful as the game went on. I personally think it's some of the others who should be worrying about concentrating on things like who was the weakest link. Každý se tam musí koncentrovat, prostě přijdu, řeknu to, na co se mě ptají, a je to ne. Jich to měl česky, žádný problém, největší problém si to překládat. Dalších 10 sekund. We'll start with the strongest link from the last round. Let's play. Hrozná babizna. Kdyby to aspoň nezakončovala tou průpovídkou. Tak už jsme jenom čtyři, už se začínám bát. Že se toho konce nedožiju. You will answer first. Let's play the weakest link. Select the right answer. I know this one. Yeti. Iceman. Jenny, in geography, select the right answer. Která evropská země byla jednou notorický ten vězení Bastila. Bastila. Nevím, Francie. Nick, select the correct answer. Vypadalo to jako, že v Německu ne. Nějaké počítání. Got it. It's the bottom one for sure. Correct. Samantha, in the arts. Which one of these is right? To vždycky řeknou dřív, než má to dokeca. Ale já tam žádnou volbu nemám, protože oni to řeknou vždycky přede mnou. Jedno z přezdívek Chicago je jaký město? Sunny City, Windy City. Asi Sunny, ne? Nick, in entertainment, which one of these answers is correct? Chicago fouká vítr. Correct. Barry, in sports, which one of these answers is correct? Bingo. Correct. Samantha, in nature. Něco nahrajte. Já chci dát bank. Škovy v okna. Meridian Line passes skrz observatoř, ve kterým londýnským něčem. Tower Hamlet, Greenwich. Greenwich, jasný je. Zelená čarodejnice. On se plete. 7 sekund, to už ke mně nedojde, bohužel to nemůžu zachránit. Neví ještě ke všemu. In history, time's up. Well, allegedly the weakest links are gone and still you only get this much. Teď jsem zvědavý, doufám, že ne mě. Nevyhodí. A já jsem taky odpověděl blbě do prčic.
A dlouho jsem odpovídal, oni mě asi vyhodějí. Jestli se do toho počítá ten čas, který jsem promrhal. To je blbý. Já to chci vidět do konce, taky to bych musel vyhrát asi. Já myslím, že to teď nepřežiju. Sice jsem jednou odpověděl blbě. Ale dlouho mi to trvalo a to se do toho určitě započítá. Barry udělal nějakou blbost. Barry is the strongest link. Samantha is the weakest link statistically. Samantha banked the most money. A ty to jenom nesedlo, Samantě. Voting over, it's time to reveal who you think is the weakest link. The players voted as follows. Barry. Dobře. Samantha. Dobře. Barry. Dobře. Takže je to na nejlehčí obtížnost, takže oni na schvál volejí někoho jinýho než mě určitě. Samantu vyhodil, jo. It's just ridiculous. I totally should have known that. Ne, oni se jenom ptají, proč volila Barryho. There are times when you've got to admit that someone's better than you. But rather than straightforward confrontation, you've got to try a different approach. Voting them off seems the smart thing to do. Barry. Jsi skončil. Pápa. Vymluv se na něco a jdi. I was rocking and rolling, you know, but things just didn't go my way. With three votes, you are the weakest link. But I'm blowing a gasket here. People treated me like dirt. I banked a ton of coin, had one bad round, and I'm out on my ear. It's a disgrace. Hope none of them wins it. A teď jsme tam tři. Nebude se něco měnit už. Round five. Three of you left. We are cutting another 10 seconds from your time. We'll start with the strongest. Usekávají ty časy. Že zmenšujou. Já myslel, že nám přidávají, že nám to tak jde, tak nám vždycky přidají 10 sekund a oni nám uberou. Mně to přišlo nějaký divný, že by to bylo nějaký moc hodný. Za chvíli tam budeme hrát jenom 5 sekund. Nick, teď už přituhuje. And you will answer first. Let's play the weakest link. Start the clock. Nick, in science, select the right answer. To bude zlý. Correct. Já chci dát bank. Which one of these answers is correct? I know this one. Correct. Jenny, in nature, select the correct answer. V place nějaká ryba nebo freshwater, jo, je to sladkovodní nebo normální ryba? Plajce. No, tak jsem dal, že nesladkovodní ryba. Ale bliká to bank a asi když zmáčknu jakoukoliv volbu, no, to pak přestane blikat, takže pak už to dát nemůžu. Žuš, bude, teď jsem chtěl dát bank, okamžitě jsem chtěl zmáčknout, teď to nebliká, nemůžu to dát. R je nějaký květák. Ježišmarja, něco medvědi dělají. Červený, růžový, žlutý nebo bílý kytky. Růže. Nevím, co to má společného s medvědama. Jak pes? Já taky, já nemůžu dát pásnout. Já chci bank, protože to nešlo. A jaká móda, barák, Stella McCartney design? Gucci nebo Chloe? Super, já vím. Stella McCartney, jsem v životě neslyšel. A ještě jsem to udělal blbě, a je po mně. Teď mě tam vyvolej. Budu vyvolený, no.
A chtěl jsem to dát do banku a nešlo to, mačkal jsem a nešlo. Blikalo to. Teď mě tam napíšu, já to vím. Ale mám to na nejlehčí, tak by mohl být blbý a napsat někoho silnějšího. Uvidíme, jestli budou podvádět. Asi ne, ale to by byl moc velký podvod už. Dám asi Samantu. Samantha is the strongest link. In this round, Jenny is the weakest link. Já jsem nejslabší. Já jsem chtěl taky banknout do peníze a nešlo mi to. Kdyby se aspoň u toho... Samantha. No bylo. Nick. Se chtějí vybanovat navzájem. Samantha. Kdy se aspoň u toho bank objevilo tlačítko, který má zmáčknout. To minimalizuje svůj risk, že vyřadí silnějšího nepřítele. Asi. Byla jsi moc dobrá. Tak musíš jít. I gave my all for the team. I hope everybody appreciated that. I hope they're able to build on what I did for them and go on and make a good total. I wish them all the luck in the world. Dělala jsem všechno pro tým, myslel jsem, že to ocenějí. Tak tady to máš. Pro dobrotu na žebrotu. Round 6. And just the two of you left and this time you have only 90 seconds. But whatever you win in this round will be tripled. 90 sekund a strojnásobí se výhra. We'll start with the strongest link from the last round. Let's play the weakest link. Na tohle bych se nemohl dívat, na tuhle anglickou verzi nebo co, jaká to je. Kvůli tý babě. Tak se ukáž. You are the strongest link remaining and you will answer first. Let's play the uhodné. Já zmáčknu všechno, abych to uložil do toho banku konečně. Jsem připravený zmáčknout úplně všechno. Řekni to dobře. Ježiš, to je blbec. Geografie. Wolverhampton, britský město. Ano, ne. Ne. To vůbec neexistuje, jsem v životě neslyšel. Takhle toho moc nehrajeme. Matematika. Jaká váha je reprezentovaná G? G to je gram, jo. Nebo gil. Gram. On mi to vybankoval. Dobře, bank. Teď všechno. Já jsem to dal, nebo co se stalo? Politika. Centrální vláda je nejblíž s welfareu a benefitu. Obrana. Sociální zabezpečení. Dobře to řeknu. No, teď 5000? Nějakým způsobem to dám do banku, nevím jak. Všechno zmáčknu. Historie. Kdo byl první americký prezident zabitej? Lincoln nebo Kennedy? Lincoln asi. No. $237,000 máme v banku, jo.
4 miliony. To se mi hodilo. Of course, only one of you can take the prize money away. So now you will be playing against each other head to head. I'll ask alternate questions, 5 to each of you. Whoever answers the most correctly wins. It's as simple as that. If there's a tie after 5 questions each, we'll go for sudden death until we have a winner. Sakra. Jaký otázky proti sobě? Jenny. As the strongest link in the last round, you have the choice. Já jsem byl nejlepší. Poprvé. Vyberu si, kdo bude hrát první. Jestli půjdu já nebo on. Asi já. I'll go first. Jenny. You will answer first. Let's play the week. Kdybyste mi dali pryč ten čas, tak by to bylo lepší. Teďka už tam není důležitý. Už ho tam nemusíte dávat. Vypadá, že? Dobrý. Politiku mi dáme, co se děje, jsem takový. Snížení počtu nukleárních zbraní. SALTS, plný jméno je strategický. Arms Limitation, něco. Talks nebo Trety. To bude tohle. Žádný mluvení, limitace mluvení ne. Limitace nějakého vyhrožování. Cože? Mluvení, jo. Co to je za blbý názvy? Nukleární zbraně mluvení. A on je taky blbej. Jaká země je místo narození Alexandra Grahama Bella? Vynálezce telefonu. Kanada nebo Scotland? Skotsko. Už jsem někde slyšel. Graham Bell. Telefon, ale odkud? Ve Skotsku mají sukně, tam nebudou mít telefony. Máme Kanadu. Máš sakra! Taky blbě, dělej. Tak, ve zvířecí říši, jaký jméno bylo, jak se jmenuje, mladej Hare. Hare Krishna, pravoha. Co to je Hare? To už jsem taky někdy znal. Není to nějaký křeček nebo něco? No, Leveret nebo Buck? I kdyby to byl křeček nebo co by to bylo, tak stejně nevím, co je tohle. Leveret nebo Buck? Leveret nebo Buck? No tak to nevím, neslyšel ani jedno z těchto dvou. Buck? To byl pes ženatý se závazky. Bucku. No dáme Bucka. No, když je to pes, tak to nebude tady nějaký krtek, že jo? A sakra, on to uhol. Jaký rok skončila americká občanská válka? Letopočty. To je nejhorší z dějepisu. A navíc jsme se to stejně ani neučili, hlavně, že jsme se učili nějaký... ani nevím co, radši. Tyhle to počty. Tohle by bylo aspoň zajímavý, když skončila občanská válka. Asi 1800. Nevím vůbec, absolutně netuším. Asi 65. občanská válka. Co to je vůbec? Americká. Tohle ještě Amerika ani neexistovala, to tam jel teprve Kolumbus, ne? Dáme tady to. To je jako nějaký novější, to už věděli, co to je občanská válka. Už byli občani, ale měli ještě kije. Takže dám tohle. No, i to říkám. Stačí si to dobře odvodit a je to. Ta parchant jede hned teď, abych to zase znova musel uhádnout. A on má stejně navrh. Doplň název vraždy. Vražedný záhady nějaký. Podle italského autora Umberta Ecoa. Jméno čeho? Jméno růže. To víme. Sice vůbec nevím, kdo je Umberto Eco, v životě jsem to neslyšel, ale jméno růže, to známe, ne? A teď on musí být blbej.
Nick, in the arts, select the correct answer. Oh, yes, got this. Correct. The Parchan. That means you are today's strongest link, and you go away with the prize money. On si odnese 200 tisíc dolarů a já prd. Ale ne. To je nejlehčí obtížnost, sakra. Teď mi dvě otázky jsem uhod. A mě zajímá, co se stane, když vyhraju, sakra. Asi se tam ukáže jiný videjko, to bude celý, že jo. A proč tady není ovládání? Teď třeba vysvětlit, kterým tlačítkem. To bude asi v manuálu, se dělá ten bank. Multiplayer, jak to jako funguje. Jo, to bude hrát, nechci zpátky, to bude víc. Ale můžu to vyzkoušet, ale to bude chtít druhý ovládání. Silnu jednoho. Pro kolik to jde? Pro všechny? Jasně, pak si předávají teda to ovladač, no. To je zajímavý. Šampionát. $1,000,000. No ale to je jako šampionát, jako... Jakože bude víc těch celých soutěží, až úplně jako na nejvýš. A počkat, si nám dají normál. Tady napíšu, no, neříkají o kolik. Zkusím ten šampionát, i když je to nesmysl. Takový divný lidi jsou tady. Já to si prostě nemůžu vybrat. Jediná hezká holka je tohle, ale ty je 17. Student, tomu je dokonce 16. Já si vemu někoho nejstaršího. 66. No tak to je to. Nějaký dědek. Bankovní manažer. V důchodu. Junior. Jenže když si asi dám... Hle, něco se děje. Šampionát, tak zase neuvidím, že jdu s prachama domů. Asi. Třeba bude nějaká jiná animace teď. Nebo něco bude vypadat jinak, možná. Welcome to the weakest link. Any of the 7 people in the game could win the total prize money today. They don't know each other, however. If they want to win the prize money, they'll have to work as a team. But 6 of them will leave with nothing. As round by round, we eliminate the player voted the weakest link. Let's meet the team. No jo, tam je to o tom, že já musím vyhazovat ty nejslabší, ale potom mi tam zbyde ten nejsilnější, takže na konci už musím vyhazovat ty nejsilnější. Ale zase, když vyhazuju nejsilnější, nebo volím, tak tím nahrou méně peněz. To je ta zajímavost na celý té hře. Odmáčknu. No ne odmáčknu, odmáčknu Xem. The first round lasts for 2.5 minutes. The order you are playing was randomly selected before the show. We'll start with the player in the first position. Odmáčknu. Možná bych neměl dávat tady ten šampionát, kdybych náhodou vyhrál. Jinak to vypadá stejně. No, uvidíme. Zkusím to ještě jednou. Zkusím to promačkat, abych rychle se dostal. Ale tady to asi nepromačkám, že to je tady ty. Mám hlasové, tady budou furt přemýšlet dlouho. Tak aspoň přijdu na to tlačítko. Kde já stojím? Já nevím, kde stojím. Yeah. Correct. Kara, which
Ale to jsem bývalý já. Něco nahraje, já to chci dát do banku. No, to jsem taky já. 10 litrů. Já jsem dal P, trojúhelník. On to pásnu. A k čemu mi to je, když to pásnu? To můžu rovnou odpovědět blbě, ne? Nebo když to pásnu, tak zůstane ten... To je asi taky hlubost. Takže trojúhelník je pásnutí. Neříkej bank, to chci já. Zkusím čtvereček a kolečko. Čtvereček. Nějaký dětský něco. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jaká kreatura byla chycená zaživa? Byla tam ryba nebo žraloka? Já jsem měl žraloka a bylo to blbě. Ale hraju na nejlehčí, takže mě nevyhodějí hned v prvním kole. A navíc jsem dal něco do banku. Takže do banku umím. Pásnout to taky umím, nevím, ale k čemu. Ještě bych to chtěl pásnout. Až bude něco nahranýho, tak já to pásnu. Jestli to spadne na 2,5. Cindy, rychle dělej, potřebuji rychle pásnout, udělej. Udělej. Ona to zmrví přede mnou. No, ale bych určitě věděl. Odmáčknout, to nejde. Nejde to urychlit. Teď bude furt mudrovat. Tohle jde odmáčknout. Akorát mi přijde, že ona je tam ta scéna nahraná a všechno. Potom se přehraje video. Tím se ta scéna vymaže a pak hned po tom videu se zase musí nahrávat ta samá scéna úplně znova. Ale to co jako s tím? To jako jinak asi udělat nejde. Mít to všechno v paměti. Jinak by to udělali. Nejde to asi přeskočit. Nejde. Třeba Aliena volím. Je, koho zvolím náhodně úplně, tak ten je vždycky ten nejsilnější. Jojo. Nějaký Jojo. Vetřelec, Jojo, to jsou jména. Kutil tým. Já ani nevím, jak se jmenuju. Určitě Frank, no. Jak na to koukám, tak se jmenuju Frank. Ta jediná hodná. Sakra. Tak to jsem minule jako hrál celkem jako ne úplně nejhůř. Že mě teďka hned vykopli na nejlehčí obtížnost. No sakra, tak to asi nedohraju tak, abych vyhrál. Dědouška vyhodili, chudáka. Se vymlouvá, že dostal nejtěžší otázky. Myslím si, že to nebylo fair. Určitě nejsem nejslabší článek. No, tak šampionát se mi moc nevydařil. No, takže... Já jsem myslel, že díky tomu, že hraju na nejlehčí, tak jsem se dostal až do finále. Já jsem se tam dostal si úplně normálně. To už se tam nedostanu nikdy.
Já zkusím normální jednu hru. Počká, já si vyberu asi ještě pořád někoho, koho jsem měl předtím, nějakou tu ženskou tady. Byla ona, sekretářka, jo. Karen, jo. Protože jinak pak už vůbec nebudu vědět, kdo jsem. Junior. Ještě jednou to zkusím. No to chci odmáčknout. Nešlo na začátku. Je docela dlouhá hra teda. Pokud teda nevypadnu hned na začátku. Takže, ale to jsem se s tím dětkem učil ovládání, že jo? Protože čtvereček bylo bank, trojúhelník bylo pass, no jenže já furt ještě nevím ten pass, tak to se naučím, až ho hodí někdo jiný, jestli to spadne. A to by to dávali všichni, jo? No, uvidíme. Až dá někdo pásnutí, jestli to spadne na nulu, nebo na 2,5 teda. William. Yes, I know that. Correct. Amber, in entertainment, which one of these answers is correct? Nebo by to chtělo hrát třeba tam může být otázek. Tak 2 měsíce v kuse, naučit se všechny ty otázky. Pak to vyhraje, ježíš, já hraju, který herec hrál Francis Baby Houseman ve filmu z roku 1987 Dirty Dancing. Hříšný tanec. Baby! Já nevím, asi Jennifer Grey tu neznám. No. Demi Moore těžko. Proč to bankuješ, jsme v prvním kole, ty tupče. Tim, kutila ty má, volím. Že on to uhol, sakra. Musím najít nějakého blbce, který ho vyhodím. A to je vlastně úplně jedno. Earwax, Beeswax. Beeswax bylo dobře, ale otázku jsem nečetl. Finance. To znamená E ve fince. Export ne. Ne, co jsem já? TV, sitcom, Přátelé je v jakém městě? No to jsem v životě nekoukal. Asi New York. Jo, tam nechám. To má zábavný jméno. Všechny známí tam nechám a budu volit jenom ty cizáky. Morzeovka. Tečka, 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 čárka, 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 tečka, tečka, tečka. SOS a já tam dostanu zase nějaký letopočty, ne? PES. A nevím, jestli bylo nahráno něco předtím. Mně už byla sekunda. Asi se mi to započítá jako negativně. Počkej, když se to na mě přesune. A ona nestíhne ani dát otázku. Tak přijdu o ty prachy. Neměl bych hned dát bank? Když už vím, že nestínu odpovědět. Bych asi měl. Já jsem nedával pozor, no. Ani nevím, jestli bylo něco nahranýho. Myslím, že zase přede mnou někdo dal něco. Že ke mně nepřišly žádný prachy. Takže kdo je tady normální s jménem? Ježišmarjo. Aha. Tam byla šipka doleva, doprava, myslím, že se někam posune ten výběr a ono to bylo tím, že jsem tím jsem zvolil toho člověka, protože už jich tam je víc než na 4 tlačítka. Tam byly ještě kromě trojúhelníků, kolečka, křížku, čtverečku, ještě šipka doleva, doprava. Hmm.
The players voted as follows. Amber. Karen. Cože? Gary. No, proto. Amber. Amber. Nejslabší volí mě? Co je za drzost? Amber. Amber. William. Well, didn't get many right, did you? I usually like to have a bit more time before I make an important decision. Potřebuje víc času, než se rozhodne. Nebo aby dala správnou odpověď. Amber. Shameful. Not a good round at all. I imagine you're pretty embarrassed right now. Ty zvolí zrovna mě? To jsem nevěděl ještě, že jde pryč. Parej. Potřebuji se soustředit, potřebuji dát. Bang. Nepotřebuji dát pes, nepes nepotřebuji, pasnout nepotřebuji, to jenom potřebuji zjistit, až to dá někdo jiný, co se stane. A taky bych měl konečně zjistit, kde jsem, protože oni mě tam furt přehazujou. A teďka nevím vůbec, kde jsem na řadě a pak nedávám pozor a najednou jsem na řadě a ani o tom nevím. Myslím předposlední asi. Těžko poznat teďka. Vůbec nevím, jaký chlap asi. Že bych byl třetí? Máme nějaká ženská. Jojo. Which one of these Gary? Is correct? Oh, yes. Correct. Benknu. Which one of these answers is correct? Nebenkuj to. Dobrý. Uhodni tohle. Dobrý. 50 let. Který měsíc v roce je taky použitej jako rádiový volací znak, jo? June nebo November? Bude June asi. Cože? To někdo jako volá, halo, November, November, nebo co? Ještě jsem to banknul. Za to mě pochválej, za to mě nevyhoděj. Herpes nebo HIV v biologii. Virus, který něco. M je zdravotnický výraz pro krátkozrakost nebo co? Krátko něco. Sakra, budu na řadě. On to banknul. Neví. Teď se musím vytáhnout. Věda. Dvě písmena, jména, měření, koncentrace acidu a alkaline. FDPHP, já to je. Vlastně ne. The answer is straightforward. Correct. Jojo, in geography, which one of these answers is correct? Co, to takhle nic nenahrajem, když bankujete takovýhle miniaturní částky. Tady jsme se dostali až nad 125. No to asi nejde. No nevím, co by se stalo, jestli se to posune dál třeba. Which one of these is correct? On to banknul ještě než to skončilo ten čas. Teď mě nevyřaděj, teď jsem si jistý. Jsem byl hrozně chytrej. Na konce jsem ji bankoval. Odmáčkneme intro. It's time to vote off the weakest link. Takže třeba Gary nebo Barry, dáme Gary. Podobný jména, budou se tam zbytečně plíst, tak jednoho vyhodíme.
Takže já jsem dal Gary. Ten bude nejsilnější zase, že jo? Barry is the strongest link. William no, nevím, jestli dal Barry nebo Gary. Každopádně jeden z toho, samozřejmě. Kdyby byla otázka, kdo je silnější, tak, nebo kdo bude silnější, tak tam vždycky vyhraju. Cože? Gary. Karen. Co tu melete? William. No proto. William. No. Jau. William. Oni mě vyhodili asi. Vždyť mi to šlo a uložil jsem prachy. Vždyť jsem neudělal nic blbě. Co to kecáš ty? Karen. Well, didn't get many right, did you? Well, that was interesting. It was all just happening too fast for me. With three boats, you are the weakest link. But well, I think they got rid of me because I like to take my time. I just wanted to make sure I was getting the right answers. That's all. No ale tady vlastně, když se to hraje třeba, tady to může být nějak ošetřený, že když dobře odpovídám, takže se dostanu do finále. Ale když se dá ten multiplayer a bude se hrát s kámošima, tak mě můžou vyhodit, i když budu úplně nejlepší. To je zajímavý. Protože tam vůbec potom nezávisí na tom, kdo je jak dobrý. Jako ze začátku, aby se nahráli prachy, jasně. Ale jako když se to hraje na počítači, kde je to jenom, jako, že vyhraju hodně, je to o ničem. Jako to nemá význam. Tam má význam dostat se jako nakonec a vyhrát. Tak prostě, když to budu hrát s kámošem. A oni budou chtít, abych nevyhrál. Tak mě prostě vykopnou v prvním kole, i když budu nejlepší. V tom multiplayeru to asi nebude mít moc význam, no. Hleda, že by se hodně hrálo na ty body, no, aby se nahráli. No, nevím, no. Přijde mi ten konec takový, že by byl v tom multiplayeru takový jako spíš o náhodě nebo o nějakým spiknutí, což teda asi je. Takže asi ten, kdo by byl úplně nejlepší, na tom nebude úplně nejlíp. By byl takový jako podnejlepší, ten by na tom byl asi nejlíp, protože toho nejlepšího ke konci potom chtějí vyhodit. Což se teda 100% stane, když budou hrát kámoši spolu. Protože kdyby tam třeba hráli kámoši a vševěd znalovu, tak ten by se nikdy dokonce nedostal. By všechno věděl, nahráli by díky tomu hodně peněz. A v předposledním kole by ho všichni vyhodili. Aby nebyl v tom finále. To je jasný. Takže ten by neměl šanci vyhrát. No takže, vůbec jsem nečekal, že to bude teda nějaký takovýhle kvíz. Je to pěkně udělaný. Pro fanoušky téhle hry si myslím, že je to perfektní. Protože to odpovídá přesně té hře. Ale to bude ještě něco ukazovat. Ale nic nového to asi neukáže. Škoda, že jsem to nedojel do konce předtím. To se mi asi nějak zázračně dařilo, nebo nevím, ale já jsem maximálně odpověděl na dvě otázky za celý kolo. Správně. No, ale aspoň jsem se dostal do toho finále. No, on by tam stejně byla nějaká závěrečná obrazovka, jenom no, vyhrál si tolik peněz a nazdar. Tím by se to ukončilo, takže žádný zázraky bych tam nečekal. Ale aspoň jsem si zahrál tu závěrečnou minihru. No. Jsem ani nečekal, že bych se tam mohl dostat. A myslel jsem si teda, že mi to nahrává hodně, že mám tu juniorní obtížnost. Takže oni všichni volejí někoho jinýho a odpovídají na schvál dobře nebo blbě podle toho, abych já se dostal právě nejdál. Ale teď jsem se přesvědčil, že asi úplně zase ne. Takže opravdu něco musím odpovědět dobře. A ještě nevím, co ten to pasování dělá. Podívám na demo, jestli někdo dá pas. Takže mají
Nemají 5000, hrajou o 5000, mají 2,5, kdyby dali banku. Nevěděl. Takže to spadlo. Hrajou o 2,5. Hrajou o 5. Hrajou o 10. Pasnul to. A spadlo to na nulu? Nebo na to nejmenší? Tak k čemu je pásnutí? Proč prostě nevybere nějakou volbu? Maximálně by to nevěděl. By to bylo blbě, že? To je stejný jako to pásnout. Nechápu, proč je tam pásnutí. A nebo počkat. Už to asi chápu. Ono je to asi tak, že oni tam nemají ty odpovědi, ze kterých si můžou vybrat. To je jenom tady v té hře, protože bych to tam musel nějak říct nebo psát, což je nesmysl. Takže tady mám jenom ty volby, podle mě. Si myslím. Protože oni tam ani do ničeho neťukají, že by se jako vybrali nějakou volbu. Oni to musí říct. A když nevědí, tak řeknou prostě nevím. Takže jako pasu, že řeknou nevím. Pas je nevím. Aha. To jsem asi vyvěštil, takže už vím všechno. No tak to bylo všechno. Dobrá kopie té hry, jak se dá zahrát. Podobně jako minule jsem hrál to Wheel of Fortune. To kolo, to nebylo ale kolo, ne, počkat. Já jsem hrál kolo štěstí, ale to nemyslím. Myslím to vlastně, to byl ten kolotoč a potom se tam otáčely ty písmena, myslím, že to bylo dohromady tohle, no. To bylo taky zajímavý. A akorát tady je blbej ten čas, no, ale tak je to podle té soutěže a tam ten čas byl, no. A škoda zase, kdyby to bylo český, tak by to bylo lepší. Kdyby mi to aspoň, no, ona mi to stejně nečte, jo. To stejně musím přečíst. No ale i tak, já než to tady přelouskám nějak, zhruba ani nepochopím, co to vlastně po mně chce. Ale ta baba mě tam rozčiluje nejvíc. Ta v té české verzi mě tak nerozčilovala. Ta byla normálně jenom obyčejně protivná, ale tohle je úplně hrozný. Jak řekne vždycky ten název na konci. Jo, naštěstí neřekla, když na to čekám. Je úplně protivný, hrozný. Žumaria, ty jsi to zase řekla. A ještě by tam mohla být nějaká volba, že to můžu odmačkat, než oni tam něco napíšou, než se rozhodnou, než se vykecají. Tady můžu přeskočit jenom to video. Ale já bych chtěl přeskočit i všechny ty jejich keci, abych se dostal se k sobě, protože to stejně nějak neovlivním, jak oni odpovědí nebo co, jenom tam čekám. Jako je to sice reálný, jakože vlastně jako kdybych to hrál, je to. Skutečně, jako kdybych tam byl. To je fajn, ale pak když už to hraju postý, tak se nemusím čekat, až oni se tam vykecají. A ještě předpokládám, že když tu budu hrát postý, tak oni budou opakovat všechny ty odpovědi. Nebo to přemýšlení, jak tam vždycky přemýšlí, nevím, jo, vím, tam ten řekne bingo, už tam řekl za to, co jsem to hrál třikrát, tak tam už třikrát, myslím, řekl bingo, protože se ty hlášky opakujou. Takže to pak může být i otravný, že by bylo lepší, kdyby to šlo přeskákat, vždycky, aby to přeskočilo vždycky na mě a já mohl to odehrát. A bylo by to mnohem kratší a rychleji bych se dostal někam. Takže to byla hra Weakest Link. Nejslabší máte padáka. Nezná křemílka. Parodie na YouTube, to bylo nejlepší. Od Labuse a Kaisera. Tady se můžete podívat na seznam mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a pořídit si hru na přání třeba, jako to udělal Vyřídia s touhletou hrou. A příště se uvidíme u další nějaký jiný retro hry. Let's play the weakest link.